Mně se podařilo sehnat super kolegy na tenhle ten workshop. Z vaší pravé strany je to pan Ondra Plucha. Juhu! Derek má na kytaru z kapely Monroe Crossing. Ralph Scott. Já jsem Ondra Kozák a my vám zahráme. My vám zahráme jednu takovou skladbičku a potom vy si můžete během té skladbičky promyslet třeba, kdybyste se chtěli něco zeptat konkrétně někoho z nás nebo tak nějak obecně nahrání na kytaru. Tak si dotazy připravte, protože když ne, tak se budu ptát já. Má to lepší skladbu. Zahrajeme instrumentální skladbu, ale to samozřejmě nemusí znamenat, že vaše otázky musí směřovat na to, jak se hraje solo. To je jenom jedna z možností, ale samozřejmě, když jeden hraje solo, tak tři tady hrajou doprovod, tak můžete sledovat všechno, co se tady děje a ptát se jim na to. Takže začneme skladbou The Red Haired Boy. I used to play rock and roll music.
before I started playing bluegrass. And so when I first started, I just learned a bunch of fiddle tunes right away when I first made the transition. Mm-hmm. And would just record the backing tracks, play the tape, and play along. Let me translate that for you. Okay. Tak jenom v krátkosti zkusím přeložit, co říkal, tak na dotaz, kdy se naučil tuto skladbu, tak odpověděl, no pravděpodobně na jamu, protože to je jeden ze standardů, který se tam hraje. A pak pokračoval, že předtím, než se dostal do bluegrassu, nebo vlastně než se začal věnovat bluegrassové hudbě, tak ten mikrofon bude snímat moje koleno. Tak hrál rock and roll a potom, když začal právě hrát bluegrass, tak začal tak, že si právě vybíral tyto instrumentálky, fiddle tunes, takový ty melodie známé, které se hrávají na jamech, a hrával si doma právě doprovody a do toho improvizoval sola, samozřejmě nejdřív melodii, potom to rozvíjal dál, aby z toho vznikly právě hezký osobitý sola. Okay. It's interesting. Why did you switch to bluegrass from rock and roll? Who wants to do this? Well, who wants to do this? People who want to play better music. Really? Okay. Tohle je zajímavé, jsem se ptal, proč přesedlal z rock and roll na bluegrass, že kdo by to vlastně chtěl, kdo to chce vlastně dělat, a že to chce dělat každý, kdo chce hrát lepší muziku. And isn't it related a little bit to age, because rock and roll is all about getting the girl into bed, right, and partying, and bluegrass is about when it goes wrong. Right. Well, also. Yeah, the age, you know, I got older and I didn't need to hear all that loud music anymore, but going to bluegrass festivals and meeting so many other talented musicians and just not even knowing them and being able to sit down and play music. Takže ten hlavní důvod, proč se mu líbí bluegrass, jo, proč vlastně přešel jako z rock and rollu, tak je taky to, že na bluegrassových festivalech jako jsou pořád nějaké jammy, a i když ty lidi neznáte, nebo přesně ty skladby neznáte, tak mají čitelnou strukturu a je jednoduchý se zapojit do jammu a zapojit se tak do dění a vlastně hrát kdykoliv máte chuť, takže to je ta krása jako toho bluegrassu a nemusí být všechno hlasitý, říkal jako předtím v tom rock and rollu. Chcete se někdo něco zeptat? Jestli ne, Sláva se hlásí, ty jsi jenom utíral ruku, ty jsi mával. Že bychom zahrali ještě jednu píseň a pak bychom vymysleli nějaký další téma. Dáme ten Head Over Heels. Tak Ondra vám zaspívá píseň Head Over Heels. G, co to dáváš? G. G. Zahrají všichni, nebo se budeme všichni? Všichni. Na jedno, nebo budeme se střídat. Tak se budeme střídat, tak to začne. Tohle je totiž taková sklapa, kde je jako Jiren povinný prvek do stopky. A když tam není, tak ta sklapa se může snadno rozpadnout. Takže... Což možná taky předmět. To se může rozpadnout, když tam je, jako. No samozřejmě, jako Jiren se nemusí trefit, ale... Jiren se pak třeba dostane, když bude zajem, tak... Jak začneme? Mám udělat JD-ho? Jakože emulovat banjo? Ne. Tak Jira, jen začni. Thank you.
Mně se to líbí, když občas s váma hostuju, jako s Blackjackem, že ty všechny skladby začínáš prakticky ještě předtím, než ta skladba začne, tak ty vypadá, že máš dost jasno o tom, jak to bude rychle. Takže vlastně vždycky to odpočítáváš, tu skladbu, že jo? Ty si vždycky takhle stanovíš tempo v té pravé ruce a pak to jenom odpočítáš a začne to jako jeden muž. Což mi přijde, že je teda chytrý, jako, že to se to moc často nevídá, že by vlastně ta kapela začala fakt všichni v jeden okamžik. K tomu jste došli jako z nutnosti, nebo ty jsi to... Tak asi jsem rád, že to vypadá, že v tom mám jasno. Minimálně to tak vypadá. Je to, protože jsme kapela, nebo moje kapela Blackjack, nejsme profíci, nebo tak, že bychom hráli každý týden třikrát. Takže přece jenom ta sehranost kapely není až taková. To znamená, že když začneme skladbu, tak není úplně jasný, jak rychle kdo začne. Proto potřeba stanovit to, nebo tak jsme k tomu došli, že stanoví si to tempo předtím, takže to tam každý trošku vnímá, protože Martin většinou mluví, někdo ladí, ale to tempo už se tam pomalu objevuje a potom, když se to odpočítá, každý už ví, jak je to rychle, a přijde mi to jako nejlepší cesta k tomu, jak začít všichni stejně. Jinak co se týče sehranosti, myslím, že i když máte pocit, že nejste až tak sehraná kapela, jako má to hodně málo konkurence. My jsme jezdili na dílny do Červeného Kostelce, Petr Brandy z bandu, tak tam nás Honza Máca a ostatní učili, že prakticky je trochu jedno, co se stane mezi začátkem a koncem. Ale začátek musí být dobrý a konec musí být taky přesný. To znamená, že to je cesta k tomu, když skupina dobře začne a všichni začnou ve stejném rytmu, tak je na půl vyhráno. Jeden kamarád říkal, písnička má skončit a nepřestat. Jo. No ty konce, to je vůbec zajímavý téma, protože když skončíte, jako kdybyste prostě už jako tady nechtěli být, to znamená, jakoby položíte to poslední kilo jako příliš brzy nebo uspěchaně, tak to udělá takový, jako to vlastně narušuje ten flow, takový ten průběh ty písničky, jo, vlastně ten divák se lekne a řekne, co to jako bylo, vlastně do té doby to bylo pěkný, ale když to poslední kilo, jakože tak jako položíte, tak zastane takový to, to bylo pěkný, jo, takže když jako spíš pomalujete, hello, he doesn't love you. Jo, kdybych udělal. Co se to stalo? To nikdy narazila tramvaj do zdí, nebo co? My máme kamarády, který to tak trochu řídí, protože většinou vede ty písničky. A někteří si z něho dělají snadu, že přestane na konci hrát, udělal něco rukou.
Ale je fakt, že pak skončíme všichni přesně, takže je to sice sranda, ale já to funguje. A to děláte i na pódiu, jo? Tak, mě až tak po pódiu hrát, ale ne, hospody jsou nám blížší. Ale i tam to funguje, protože to lidi docela. No, to je pravda. We were now talking about how to start the song, how to start the song and how to finish it. So it sounds like, you know, self-confident enough, and if you have something to add to it, like what is your approach to starting? Well, on how to finish a song, I take advice from the man who made my guitar, and that is everyone in the band should put their hands down at the same time. This is how we end the song? Yeah. Derek říkal, že chlap, co vyrobil tu jeho kytaru, mu doporučil, že skladba nejlíp skončí, když všichni současně dají takhle jako ruce jako dolů z nástrojů. At the same time. Současně. Tak to je jasně. Mě ještě zajímá, jak se mění dynamika hraní. Během toho, co třeba si zpíval tu písničku Ondro, tak ty si, že jo, když zpíváš, tak nehraješ třeba tak nahlas, jako mezi tím zpěvem, že jo. Když se přechází do toho refrénu, tak tam zahraješ nějakou vyhrávku, nebo zesílíš ten doprovod, nebo můžeš to ukázat třeba sám? Když zpívám, tak se nahraju a vlastně ani moc nesoustředím, protože mám svých starostí to s tím zpěvem. Ale když zpíváme potom vokál, tak rytmus drží basa a mandolína a já třeba prakticky na kytaru nehraju. Takže je refrén. Pak je refrén. Pak vypadá takhle. A v těch tichých pasážích je ten vokál, na který se v tu chvíli soustředím. To znamená, že to hraní na kytaru je podružný a rušilo by ten vokál z mýho pohledu. Asi ti poprosil, abys zaspíval refrén ještě jednou, jako zaspíval, aby jsme viděli, když se sílíš a... I'm feeling so blue, I don't know what to do, because I'm head over heels in love with you. Tam vlastně úplně na kratouškou chvíličku, jenom na půl taktu, že? Jenom na půl tak to zesílíš a vlastně vyplníš tu mezeru mezi tím, než se nadechnou všichni ostatní. To je chytrý od tebe, ale... Rafinovaný. Ne, rafinovaný. A pak jsou okamžiky, kdy se třeba kapele úplně nedaří, ne všichni jsou fit, mají za sebou třeba těžkou noc a tak, a basa a mandolina třeba rytmus až tak nedrží. Potom není potřeba stišovat a naopak rytmus držet, a že moc nejvíc na hlas a hrána. Že rytmus musí držet jako perfektně, to dá opustit. A teď to vypadalo, že spíš chceš maskovat svůj zpěv. Ale jak říká Jiřero, to se prakticky nestává v té kapele. A takže když říkáš držet rytmus, tak dáváš spíš důraz na tu druhou dobu. Já dávám důraz na druhou dobu. A na první. A na první. Já nemám co bych dodal. Derek, do you have some standard pattern of playing a rhythm guitar, or does it vary between the song depending on what the? It varies a lot in the song, but yeah, I mean, I very similar. A lot of accents when there's no singing. Right. Yeah, like probably what you were discussing before. Punches, well placed G runs. Punches? What do you mean? Well, by kind punches? Of what he was doing. Yeah. I always like to hit the down when a solo break is coming out. Yeah. Mm-hmm. So hit a nice big like. Head over heels in love with you. Right when the other person would take a break. Podstata toho, co říkal, je vlastně, že rád zvýrazňuje první dobu, když začne solo. Jako vlastně začne další část písničky, tak vlastně on zvýrazní ten začátek a dává tomu nějaký punch nebo boost, nebo v podstatě injekci energie. Ty jsi tam dělal co?
Ty jsi tam hrál nějaký podhrávky? Já jsem hrozně neposlušný, protože ne, teďka jako když hrajeme tady se čtyřma kytarama, tak když jako už jako cítím, že se blíží jako moje chvíle, to znamená, že ostatní už třeba zahráli sol, nebo Ondra sedí vpravo ode mě, musí počkat, tak většinou v té slotce předtím si dovoluju hlavně, když tam doprovod stejně jede od ostatních kytaristů, že jo, což v kapele obvykle tak není, ale takže si tam dovoluju stejně, jako by to dělal mandolinista nebo jiný ornament v té kapele, tak si tam dovoluju hrát nějaké podehrávky, které jako by z podstaty neměly rušit zpěv, ale spíš ho podporovat. Samozřejmě neruším za to, že se mi to vždycky podaří. Ale jinak jsem se tady snažil spíše hrát basové struny, protože tady nám chybí kontrabas, takže spíš jsem hodně zvýrazňoval jenom první, třetí dobu. A když nespívám a mám jako nebo třeba zrovna se děje banjový solo nebo něco, tak ten můj doprovod se stane jako bohatším, jako, protože tam je trošku prostoru, stejně to banjo nepřeřvu, ale udělám tam v pozadí něco trošičku zajímavějšího, třeba... Můžeš to ukázat pomalu něco z toho, aspoň nějakou tu vyhrávku? Jako, já jsem uchyl na to, že mě vlastně jako už hrozně dlouho baví víc doprovod než sola. A hodně tam... Vlastně pod zpěvem bych asi jako, ne, jako vědomě jako nehrál víc, než tam hraje Ondra Plucha, protože to je ten základ, který dobře podpoří ten zpěv a neruší ho. Jo, takže pod zpěvem jako není moc jako potřeba hrát víc, ale když tam je houslový nebo banjový solo, nebo, jo, tak je tam trošku víc prostoru, tak tam kromě těch čtyř dob, jo, můžu vkládat i nějaký, jak to říká Minský, prostě používám nějaký upstrokes, jo, takže ze čtvrt not se stávají osminky. Rozkládat trošku ten akord, takže... A přechody. Třeba na tom C-čku dám normálně, jakoby, já nevím, jestli tohle je arpeggio, ale je to... No má jako něco jako cross-picking, ale to hraje všechno dolů, jo? No, když to stíhám, tak to hraje všechno dolů. Většinou začínám tím, že jako... Jo, třeba jenom tyhle tři nebo čtyři, když to stíhnu. Tři dolů a čtvrtí nahoru. Jo, a někdy na to navazuje. Všechno dolů, takže tu druhou polovinu už hraju jakože se střídavou technikou. A to, že to nestíháš, zjistíš ještě předtím, než to zahraješ, nebo až potom jsi to chtěl zahrát? Ne, na to mám GPS-ku. To mi řekne, jestli je ten cel více průchozí, nebo ne. A jasně, samozřejmě. Tady si vidíte, že říkají tady s tím vlastně se stejným druhém nástroje, se stejným konstrukcí a se stejnou věcí v pravé ruce, dejme tomu. Ano. Snažíte se všechny mířit k nějakému ideálu, nebo se snažíte jako rozšiřovat svoje styly hry? Já už tady něco předvedl, co tu... Moje otázka směřuje k tomu, jako čím se třeba lišíte a kde jsou vaše hranice, kde to ještě je podgrázek a možná byste si netroufli, protože by to bylo nestylové. Jo. Dobrá otázka. The question is, what's the difference? What's the difference between us? That we all play the same
type of guitar with a flat pick, you know. If there are some borders that we don't want to cross, or if we are, We are trying to be stylish at all costs and trying to fit within the envelope, or where the borders are really, what you can afford to do within a bluegrass song and what you would not do. Right. Well, unlike many other musicians, bluegrass, we don't have music in front of us. And instead of using our eyes to look at notes, we learn how to play with the ear. And so you have to listen to everyone else and what they're doing, and basically just try not to get in the way of each other, and to try to maybe hear what you do and add to it. Definitely leave that space, and don't be so consumed with what you're doing that you don't listen to other people. Tak asi první zásada, kterou vlastně neodpovídá přímo na tvůj dotaz, ale že vlastně v bluegrassu v podstatě všichni se učíme jako podle sluchu. Málo kdo vlastně hraje jenom z not nebo z tablatur. Tady je to hlavně o ty interakci s ostatními muzikanty a o doplňování se vzájemně. Takže člověk by neměl být, jako by se neměl soustředit jenom na to, co se děje vlastně u toho vlastního nástroje, jako co vlastně hraje on sám, ale vlastně jak to pasuje do toho celku, jestli nechává prostor i ostatním a jo, aby nepřehlušil ostatní, ale aby spíš tam vznikala muzika. Takže to je první část odpovědi. And the second part of the question was, are we just following an example, or are we trying to add our own touch? And if yes, what is your own touch? Oh. what is unique about you as a guitar player that nobody else here on stage would or could do? I probably make more mistakes than everyone else. Well, that's a tough question. I don't know. I try to absorb what other people do, learn from them by listening. But as far as what I do that's unique, I think it's just kind of through repetition, you just kind of develop your own style. Mm-hmm. Part of it is your ability, and part of it is knowing what you can't do. Mm-hmm. Takže tady odpovídá hlavně, že musíte i znát svoje hranice, že musíte vědět, co si nemůžete dovolit. Jo, a to je nejenom daný tím, vlastně, co umíte zahrát na ten nástroj, ale jestli to je vkusný. A jako v podstatě ten typický bluegrassový muzikant se asi jako vyvíjí tak, že absorbuje všechno, co slýchá okolo, a něco z toho zůstane a projeví se i v té vlastní hře. Ale zatím jsme neodpověděli teda na dotaz, jako, jestli aktivně třeba vyvíjíme nějaký vlastní styl nebo ne, tak já bych tu samou otázku ještě položil Ondrovi. Určitě má to zdravý názor. Nevyvíjím vlastní styl vědomě a myslím, že přesně tak, jak říkal Derek, člověk sleduje, co je okolo něj, co slyší, podle toho se snaží hrát. Sem tam dostane zpětnou vazbu o tom, že si to hraje dobře nebo že to hraje úplně špatně, co se třeba stalo mně před mnoha lety. I jsem se na doprovod vůbec nesoustředil, soustředil jsem se hlavně na hraní sol a pak jsem dostal na Livánu od Honzy Macáka a od Pavla Brandejse, který mi řekli, že jestli chci takhle hrát doprovod, tak radši ty muziky nechám a že to mám hrát jinak, jak poslouchám živýho Charlieho Wallera. To mi vstoupilo do života, v ten okamžik jsem začal zkusit hrát jinak, ten doprovod vědomě a začal jsem hrát takhle zkoušet. Dostalo to hloubku, ale hlavně mi to z začátku vůbec nešlo, takže kapela se začala prostě sypat a nešlo to, takže tam jsem vědomě jako začal pracovat na tomhle stylu. Když jsem zvládnul tu techniku a dokázal jsem udržet potom rytmus, tak už si to šlo svojí cestou potom. A Ondro, čím to je vlastně? Ten rozdíl spočívá hlavně v pravé ruce. Ano, základ je pravá ruka, kde to toho, že strunu hraju jako směrem od desky, tak hraju plačivý. A tady si myslím, že to hraní, ale rozdíl znatelný. No a
právě proto, že tady ta technika, jako, to je skoro jako rest stroke, že jo? Že takový malej úhel, jako... Že to je celkem jako hlavně ze začátku dost obtížné a ve vyšších rychlostech už úplně, tak člověk, vlastně člověka to nutí hrát ještě úsporněji a zůstane tam jenom to podstatné, jo? A o to vlastně líp ten člověk podpoří tu kapelu. Já si myslím, že dalo by se říct, že vlastně že na prvním místě nás všech je snaha podpořit co nejlépe tu kapelu, jo? Aby to znělo dobře jako celek, takže v tomhle nejsme ničím jako výjimeční. Tak to prostě musí fungovat, to je ten předpoklad, aby ten celek dobře vyzněl, a pokud tam ještě pak zbyde nějaký prostor jako na jednotlivce, aby se jako projevili jinak než všichni ostatní, tak někteří odvážnější se do toho pouští a některý to ani nezajímá, si myslím, jo? Protože na prvním místě je opravdu prostě, aby ta kapela fakt fungovala, prostě byla kompaktní, a aby ta kapela jako celek dobře působila. To je, si myslím, první priorita bluegrassového kytaristy. Záleží na každé osobě kytaristy, ale i na osobách té kapely. No je to tak, protože když říkám kapela, třeba ten rytmus trošku je takový na vodě, tak musím hrát úsporněji a třeba ten rytmus víc podpořit. Když kapela sedí zbytek a prostě jde to, pak si může dovolit něco, co hraje Ralf třeba v tom. Nebo já si teda dovolit nemůžu, jo, ale třeba Ralf si to pak může dovolit, protože není potřeba ten rytmus třeba tak exaktně držet. Takže pak myslím si, že jedno, jestli hraju jako Míša Lajcht, nebo jako Ralf Scott, nebo jako Ondra Plucha, všechno má svoje, prostě svoje kouzlo a dělá to nějakého ducha prostě té kapely, té muziky, kterou ten konkrétní člověk hraje s konkrétní kapelou. Mm. Jo, jako to zásadní tady zaznělo, my všichni, když na nás tady takhle vidíš, tak sice jsme tady každý za sebe, ale jinak vesměs hráváme hlavně v kapele a tam je ta role kytary daná, jo, tam, nebo aspoň my všichni to tak cítíme stejně, že opravdu jako pokud ta kapela má být dobrá, tak to musí šlapat. To je úplně to nejzásadnější, takže a taky teda v tom má jako stěžejní roli, jo? Takže důraz na doprovod je velký z naší strany, myslím, si to doufám tvrdit, že nám všechny jde o to, všem jde o to, aby ty naše kapely šlapaly a je to naše jako práce se o to postarat. Druhá věc je potom, co se ptal, jestli mezi náma jsou třeba nějaký rozdíly jako z muzikantského hlediska, jako muzikantský. Určitě jo, každý máme nějaké pozadí, jako myslím dětství, pozadí máme taky každé jiné, ale jako myslím hudební jako zázemí, že máme jiné, jo, třeba Ralf od malička poslouchá tradiční bluegrass, myslím, já jsem se k němu dostal až 15, za to jsem vyrůstal na folkové muzice, jo, tak se to pravděpodobně i projeví i v tom hraní, protože co posloucháš jako teenager, mi přijde, že to je to, co ti jako nejvíc přiroste k srdci a to, v čem se cítíš nejvíc, jo. Dejme stranou ještě jako lidovou muziku, která samozřejmě má zase kořeny v tom kulturním všem a to máme třeba taky o dost jiný, jo? Prostě nevím, jaký třeba Ralf má vztah k cymbálovce, já ji třeba miluju, jako, a i když ji třeba nehraju, ale jako dotýká se mě to hodně, když to slyším, jo? Ale věřím tomu, že prostě Ralfovi to třeba nic neříká. Jako, jo? Mně se to líbí, ale hlavně naživo. Jako, takže není to tak, že bych si to tam napouštěl. No, já se taky nepustím, ale prostě vím, že to, když to zazní, tak je mi to prostě vnitřně hrozně jako blízké, jo? A co se týká třeba potom hraní jako nebo objevování nějakých možností toho nástroje, tak to každý samozřejmě doma si asi něco tak nějak zkoušíme. Mě třeba zajímá jako spousta technik, jak vlastně hrát tím trsátkem, jak to kombinovat třeba i s prstama, jak dělat kombinované techniky, že třeba můj velký vzor kytarový je David Greer. A on používá různé věci, jedna z nich, co mě hodně baví, je, že to trsátko furt hraje, i když třeba některé noty hraje levá ruka, jo. Že dokáže zahrát příklep zároveň zahrát. A teďka to jako začít to kombinovat takovéhle věci, ale to vyžaduje, nebo respektive já jsem si na to udělal čas, jako a vyloženě si ty věci třeba takhle v tomhle tom módu chystám, jestli tam hledám možnost, jak to zahrát, nebo jak hrát věci. Vymýšlím si krklovnější třeba prostoklady, než by byly nutný, ale za účelem třeba toho, abych získal třeba přeznívající struny, jo? Tak to mě třeba jako hráče, je to pro mě výzva, je to těžký, samozřejmě na pódiu to často nezahraju spíš, jo?
Ale vlastně, když o tom mluvím, tak jsem to teďka natočil na tuhle desku, takovýhle věci svoje, jakože aranže, kde se snažím s těma věcma jako pracovat, prozkoumávat ty možnosti melodické, harmonické, jo, třeba když se stává ten rozdíl, já můžu mluvit asi hlavně o Ralfovi, kterého znám dobře jako hráče, že mám pocit, že náš přístup jako k hraní vychází samozřejmě z hraní liků, protože to nám pomáhá v té rychlosti prostě se nějak jako s tím popasovat, jo. A teď já třeba, když to hodně zjednoduším, tak vnímám jako velký jako umění Ralfovo, že má těch liků tolik, že vlastně se nemáš pocit, že by se nějak opakoval, že by hrál furt 4 liky do kolačka a že umí na sebe navazovat, jo, což je vlastně jako těžký v rychlém tempu, jo. Takže to je třeba, ale je to třeba ten rozdíl oproti mně, že já se snažím spíš ty liky používat jako takový záchranný, že když už jako, takhle, snažím se improvizovat melodicky, vymyslet něco, co je jako blízké k té melodii, a i třeba jako se to hůř hraje, a i to třeba hůř zní, a i to třeba i hůř zahraju, a hůř, jako většinou se i vysekám, jo? Protože prostě to, ten lik nemám nachystaný, nemám to připravený, je to, dělám to na místě, ale jako hráče mě to víc baví, jo, jako tady tenhle přístup, nevím, jestli to dává smysl, no, ale... Já jako možná ten původ, jo, ten je v likách, protože jsem se učil vlastně podle nahrávek a teďka byly jam sessiony a občas nějaký kytarista zahrál něco, co znám z nahrávek, tak samozřejmě jsem ho hned prostě oslovil, ukaž mi to a neodejdeš, dokud to nebudu umět. Takže takhle jsem začal, jako otravný malý dítě, že jo, prostě nedával jsem pokoj nikomu. A hrozně mi to pomohlo, jako, takhle jsem se fakt spoustu liků naučil, ale pak jsem si říkal, no jo, prostě tak tady budu skládat Ryzeový liky, protože mám nejradši Tonyho Ryze, asi jako dá se říct, prostě když jsou tam jiný, který obdivuju, tak nejvíc jsem se věnoval Ryzeovým likům v bluegrassový hrbě, ale tím se nestanu nikdy výjimečným, že jo, tak jsem si říkal, no tak já musím ty liky prostě začat jakoby rozkládat na menší prvky, abych mohl víc kreativně jako kombinovat a teď prostě jako jsem to asi dělal tak dlouho, nebo samozřejmě jako sola by měly vycházet z melodie a části melodie se dají nahrazovat liky, jo, to je taky celkem přístup, který dává smysl při tvorbě sola. Tak pak už prostě jsem jako mezi známýma polohama, už to nebyly jako liky, prostě že řeknu teďka prostě dám ze svého likbooku jako číslo 430, ale 430 prostě už se rozměnil prostě do jiných, jako, že už prostě jsem se jako jenom pohyboval v nějakých polohách, že jo. Teď řeknu prostě, tak budu mít jako 4 takty a začnu tady, tak často... A tohle je jeden osvědčený způsob, jak já se dostanu z tyhle přes nějaký slidy do jiný polohy. A z tyhle polohy se můžu přes volnou strunu dostat zase dolů. Jo, a už to vůbec nevnímám jako liky, protože to vlastně hrajou vždycky podobně, ale nikdy ne stejně, protože to slouží už tomu účelu, co já potřebuji v tu danou chvíli. Ale to je vlastně tím, že jenom furt brnkám a nedá se to poslouchat, ale pak když to dám do kontextu kapely, tak někdy i jo. Zahrajeme písničku. Derek se zpívá. Let's kick it off with a turnaround. Okay. In a cat.
days roll by. Třeba když jsme začali hrát s Tíranem a s Tomášem Dvořákem, známe si výborně, opiva je nám všechno jasný, ale když jsem udělal takhle, že budu hrát solo, tak on to pochopil, že bude hrát solo on a trvalo chvilku, než jsme si to ujasnili, tak nejsou úplně jakoby standardní symboly. U nás třeba znamená noha nahoru, že stavba bude končit. A ale včera Míša Hrončík tímhle s tím naznačoval, že je basové solo, jo? Takže já jsem třeba jako skončil a ono měl být ještě basové solo. Ale na tuhle otázku já bych možná jako řekl, že tohle je přesně důvod, proč já, nebo tohle je důvod, proč já bych jako zkoušel s kapelou. Jo? To je ten podle mě hlavní jako účel zkoušek z mého pohledu, aby nebyly potřeba žádné signály už během toho vystoupení. Během toho vystoupení musí být všem jasný, co kdy přijde a žádné signály už se nedějou. Jo? Něco jiného je samozřejmě na jamu, jo, tak tam máme různý signály, tohle většinou znamená konec, ale zase třeba v jižních Čechách, že tam třeba znamená, tohle znamená, že je konec, jo. Ale u nás tohle znamená, že nemůžu hrát, u nás to znamená, že nechci hrát solo, jo, ale v jižních Čechách to znamená, že je konec skladby, jo, takže ono to nevím, no, je to různý ty signály, ale jako je pravda, že čím díl s někým hraješ, tak tím méně ty signály potřebuješ, protože člověk samozřejmě jako nevymýšlí každou, nebo to svoje hraní opakuje v tom nějaké svoje postupy a nějaké vzory, takže já už vím třeba, jak benžista v kapele většinou zakončí to solo a vím, že tam prostě, vím, že ho tam zakončí, tak já už do toho nalezu a není potřeba si o tom nic říkat. Jo. A jo, Ondra má pravdu, protože já mám takový ten kapelnický syndrom, že prostě vždycky ukazuju, když to samozřejmě hrajeme 16 let skoro stejnou skladbu, že jo, a všichni vědí, kdy mají solo, tak když to jedno nedělám, tak oni jsou tak zvyklí, že najednou jsou z toho špatný a neděje se nic, jo. The question was about giving a clue to your bandmates if you, during the song. Like hints or signs. Oh, like yeah. Well, that is the universal. What does it mean that you're kicked out of the band? If you don't stop here, you're kicked out of the band. just a simple warning that the ending is coming. The longer you play with someone, the easier it is to communicate. You just kind of learn their signs. But when we're in a band and we're singing, we do around one mic quite frequently, and all it might take is just a look. And what does it mean? It can mean a variety of things. Right. But something's going to be different. Something's coming. There's a change coming. All right. It could be. Well, I can tell you this: when
the second verse comes around, and the person singing kind of holds it a little longer, and then goes like this, and then looks at you, and they need you to tell them the words. Right. Derek říkal, že vlastně on používá jeden hlavně ten signál, a to, že se takhle podívá na toho člověka, jo? Což v případě, že někdo nezná ty slova a je to poznat, tak to pro něho znamená, že teda mu dá jako nápovědu, jo? Ale je pravda, že zdvižené obočí prostě, nebo pohled upřený vždycky něco znamená, že buď se bude dít nějaká jako zajímavá věc nebo neobvyklá, že teď přijde to místo, na které jsme zkoušeli, bacha na to. Takže je dobrý prostě necívět na toho člověka během té skladby furt, jo? Protože tím se zbavíte té možnosti dát tam ten signál. Když furt na někdo, když hrajem a někdo na mě furt takhle kouká, jo? Tak já jsem nervózní, jestli to znamená, že jako hraju špatně nebo něco přijde, anebo to. Takže ten oční kontakt je asi ten nejzásadnější signál. To, no. But the thing about bluegrass, even though we're, you know, making solos up and we're improvising a lot, there is a very set structure to it. So if I'm not playing a break and there's supposed to be a break there, someone else is going to usually jump right on it and everyone else will hear that. Takže to krásné na bluegrassu je, že vlastně tam je takových nepsaných a zažitých pravidel, že i kdyby se něco jako nepovedlo, tak vždycky je někdo ve střehu. Teda mají kapely většinou ne, ale v normálních kapelech, jo, že vlastně já nezahraju solo, kdybych měl, takže by tam někdo skočil, nebo někomu prasne struna, dohraje někdo nějaký jiný nástroj, to solo, nebo tak. Takže hlavně v jamu, kde je hodně lidí, tak já jako prostě když mám strach, jako, že možná budu muset jít hrát solo, protože si nejsem jistý, jestli někdo jiný nastoupí, tak už prostě ten jeden prostík tady mám, abych mohl udělat rychlej prostě skluz nebo příklep prostě, který by mohl nahradit začátek slova, jo, suplovat a odsud už to nějak zvládnu. Takže jo, jako naštěstí prostě jako ta komunita dost jako dejchá podobně. Tak poslední dotaz od Petra. Jste hrát výkatou skladbu, tak v který části odpoledne jste se rozhodli, že budete hrát to, co jsou jako rozdělení, že vlastně když jsi zahrál první půlku, to pak je to. Já nevím, nebyli jsme na tom domluvení, ale že jo, já zase znám, tím, že hraju občas hostuju právě s Ondrovou kapelou, tam se tohle dělá skoro furt, že se sola půlí, a obzvlášť od takovýchto pomalých věcí, tam, kde vlastně ta sloka je ze dvou stejných podobných půlek, tak je to jako hodně častý úkaz na nahrávkách, jo, takže to se prostě děje často, když tam ty instrumenty, navíc když je nás prostě hodně, že jo, tak je to takový jako zdvořilý, že prostě si to neuzme jeden pro sebe, ale že si teda jako prosíráme. My si vlastně všichni čtyři zahrajeme a čtyři celý sola, ta skladba už teďka má 4 minuty, tak to nevím, jestli byste tady ještě seděli, že jsme si to dovolili. Jo, ale tak jako takhle jsem se podíval na Ondru a jemu bylo jasný, že se neptám, kolik je hodin, jo, že prostě, že jo, takže je to dost častý, no, je to hodně častý. No a tím, že to dělali oni a on začal druhý solo, tak jsem byl ve střehu, že budu pravděpodobně hrát druhou polovinu. A bylo to prakticky jasné. Stejně tak, kdybychom třeba ten Red Hair Boy, který jsme hráli na začátku, kdyby jako někdy se dělá, že se hraje potom po čtvrtkách, jo, že se tak je jasný, že když převezme ten další, no, tak to bude pokračovat po těch čtvrtkách dál, jo, že jaký se tam se nastolí nějaký jako pravidlo na chvilku v té skladbě, tak se to následuje a všichni teda. No, taky no. Jsem čekal, jestli to bude, v tomhle případě to nebylo, no. Ale Ondra naštěstí byl dobrý, skutečný líder a ukončil to prostě standardním. A všichni jsme věděli, že prostě Ondra měl poslední slovo. Ale takže já vám moc poděkuju za vaši pozornost. Kdybyste chtěli nějakou nálepku si vzít, tak si vezměte nálepku. A chlapci mají všichni CDčka, akorát si je zapomněli vzít sebou. Tak po vystoupení kapel všech tady lektorů vám doporučuji, abyste zamířili k jejich stolečku s CDčkama a poprosím Ralfa, jestli by nám zaspíval poslední skladbu. Tak pro srandu Hotenka Williamse, Hey Good Looking v Cčku, TFC. Hey, hey, good looking, what you gotta tell me? Hey, how about picking something up with me? Hey, sweet lady, don't you think maybe we could find a brand new recipe. Got a hot rock for it and a two-door.
walk right over the hill. Air soared above and the dancing is free. What a hit, but come along with me. Hey, good looking. What you got to do it? Oh, how about picking something up me? Hey, how about kicking something up with how?